31. srpna se běžel další díl seriálu Kuřimské běžecké ligy. Uskutečnil se běh Kuřimskou horou. Pod radiokomunikačním stožárem a stanici byl start i cíl tohoto běhu. Běžely se závody dětí, takzvaný lidový běh, a běh dospělých se startem z jednoho místa, ale opačnými směry. No a teď můžeme zložit. V závodě dětí doběhl v absolutním pořadí na prvním místě Petr Vokoun ze Sokola Velké Meziříčí a vyhrál i přípravku chlapců v čase 7 minut 32 vteřin. Druhý byl i druhým v přípravce chlapců Milan Chaloupka z VSK Univerzita v čase 7 minut 46 vteřin. Třetí doběhla Adéla Koláčková v čase 7 minut 50 vteřin a byla první mezi mladšími žačkami. Čtvrtý doběhl další mladší žák Martin Votýpka a byl první ve své kategorii. Pátý doběhl Jan Dočkal a v přípravkách chlapců byl třetí. Všichni tři běželi v barvách atletického klubu Kuřim. Šestý byl Ondřej Cacek z Caca týmu Tišnov a v přípravce byl čtvrtý. Sedmá byla Pavlína Nováková z plaveckého klubu Kuřim a byla tak druhá v přípravkách dívek. Osmý doběhl Ondřej Novotný z Brna a byl pátý v kategorii přípravek. Devátá doběhla Tereza Rašková z plaveckého klubu Kuřim a byla mezi přípravkami dívek první. Desátý doběhl Dalibor Dočka z TS Slovan Podlesí a mezi přípravkami skončil šestý. Jedenáctá doběhla Klára Cacková z Caca týmu Tišnov a byla druhá v přípravkách dívek. Jedenáctý byl Jakub Raška z Kuřimi a byl sedmý mezi přípravkami. Třináctá doběhla Kateřina Novotná z Brna a byla třetí v přípravkách dívek. Vítězka chodeckého závodu se k nám blíží. Jo, já jsem měla zkrácenou trasu. Nic. Já už jsem si trasu oběhla ráno s mnoha borkama. Vítězové cyklistického závodu Kuřimská hora. Závod dospělých v absolutním pořadí vyhrál Tomáš Večeřa z BCK Relax Olešnice v čase 20 minut 26 vteřin a běžel v kategorii mužů. Druhý doběhl Jakub Hof z Brna v čase 20 minut 47 vteřin, třetí doběhl Josef Cacek z Caca týmu Tišnov v čase 21 minut 9 vteřin. Čtvrtý doběhl Ivan Veškrna z Brna v čase 22 minut 18 vteřin. Pátý byl první muž kategorii mužů nad 55 Jiří Noška z Dinosport Ivančice v čase 22 minut 43 vteřin. Šestý byl Michal Nováček z Uni Brno časem 22 minut 50 vteřin. Sedmý byl Pavel Polák z týmu Nutrilite v čase 23 minut 4 vteřiny. Osmý byl také zvítězivší v kategorii mužů na 40 let Libor Konečný s Kuřimi v čase 23 minut 28 vteřin. Devátý doběhl Josef Nehybka z VSK Uni Brno a Orel Židenice v čase 23 minut 34 vteřin. Desátý doběhl Antonín Čindelka z Radioklub Blansko v kategorii mužů na 40 let byl druhý v čase 23 minut 38 vteřin. Jedenáctý doběhl Jaroslav Kropáček z Brna v čase 23 minut 43 vteřin. V kategorii mužů nad 40 let byl třetí. Dvanáctý byl Luboš Prudek z Kuřimi. V kategorii mužů nad 50 let byl druhý v čase 23 minut 54 vteřin. Třináctý byl Marek Němeček z Brna v čase 24 minut 2 vteřiny. Čtrnáctý byl Petr Patočka z Ivančic v kategorii mužů nad 50 let byl třetí časem 24 minut 24 vteřin.
15. celkově a v kategorii mužů na 40 let čtvrtý byl Radim Kiel z Komety Brno. V kategorii mužů na 40 let byl čtvrtý časem 24 minut 15 vteřin. 16. byl Jan Drábek z Kanic časem 24 minut 20 vteřin. 17. doběhl absolutně a v kategorii mužů nad 50 let běžel Jaroslav Jurča z Brna v čase 25 minut 6 vteřin. V kategorii mužů nad 50 let byl čtvrtý. 18. byla první žena kategorie nad 35 let Šárka Horáková ze Sokola Prštice časem 25 minut 18 vteřin. 19. byl Karel Halouska z Javorníku v čase 25 minut 23 vteřin. 20. doběhl Martin Skiba z Fit Online v čase 25 minut 42 vteřin. 21. byl Josef Kunc z LRS Vyškov v čase 26 minut 31 vteřin. 22. byl Tomáš Votýpka z atletického klubu Kuřim v čase rovných 27 minut. 23. byl Vladimír Volavý z Fit Online v čase 27 minut 11 vteřin. Doběhla a druhá v kategorii žen nad 35 let Zuzana Nehybová z Brna v čase 27 minut 19 vteřin. 25. v absolutním pořadí doběhla Kristýna Kasalová z budvidet.com a vyhrála kategorii žen v čase 27 minut 25 vteřin. 26. doběhla Lucie Novotná z Brna a byla třetí v kategorii žen nad 35 let časem 28 minut 18 vteřin. Dvacátý sedmý doběhl vítěz kategorie mužů nad 70 let Jan Haberland ze Sokola Brno v čase 28 minut 24 vteřin. 28. celkově a první v kategorii mužů na 60 let doběhl Zdeněk Kaluža z Orla Pozořice v čase 28 minut 43 vteřin. 29. doběhl Jiří Vineš z plaveckého klubu Kuřim v čase 28 minut 50 vteřin. 30. doběhl Martin Jaskulka z Kuřimi v čase 32 minut 32 vteřin. 31. doběhla druhá mezi ženami Eliška Nováková z plaveckého klubu Kuřim v čase 32 minut 52 vteřiny. 32. doběhla Alice Otýpková z Kuřimi v čase 33 minut 28 vteřin. 33. byla vítězka kategorie žen nad 45 let Lenka Slaváková z AC Olim Brno v čase 34 minut 8 vteřin. 34. doběhl druhý v kategorii mužů nad 70 let Alois Bradáč z Orel Žďár nad Sázavou. Dosáhl času 37 minut 58 vteřin. 35. doběhla třetí v kategorii žen Lenka Věrostová z Brna v čase 38 minut 18 vteřin. 36. doběhl v kategorii mužů druhý Aleš Věrosta, který omylem odběhl od vyznačené trati, ale po chvíli si to uvědomil a vrátil se zpět. Aleš Vejrosta z Brna doběhl v čase 44 minut 7 vteřin a přesto skončil v kategorii mužů na 60 let druhý. Kategorii přípravka dívky se na třetím místě umístila Kateřina Novotná. Na druhém místě se umístila Klára Cecková. Prvním Tereza Rašková. V kategorii přípravka chlapci se na třetím místě umístil Jan Dočkal. Na druhém místě skončil Milan Chaloupka. Na místě prvním se umístil Petr Vokou.
kluci. Ještě se umístila Pavlína Nováková. A na prvním Adéla Koláčka. Jediný účastník, a to Martin Votýpka. Tak, přejdeme na dospělé kategorie. V kategorii ženy nad 45 let byla jediná účastnice, a to Lenka Slabáková. V kategorii žen nad 35 let se na třetím místě umístila Lucie Novotná. Na druhém místě skončila Zuzana Nehybová. První se umístila Šárka Horáková. V kategorii žen byla třetí Lenka Vyhrostová. Druhá se umístila Eliška Nováková. A na prvním místě se umístila Kristýna Kasalová. V kategorii mužů nad 70 let se druhý umístil Alois Bradáč. A jako první se umístil Jan Haberla. To je nečekaný! V kategorii mužů nad 60 let druhý umístil Aleš Věrosta, se umístil Zdeněk Kamža. Zdeněk! V kategorii mužů nad 50 let se třetí umístil Petr Patočka. Jako druhý skončil Luboš Prudek, první se umístil Jiří Noška. V kategorii mužů nad 40 let se třetí umístil Antonín Šindelka. Antonín Šindelka byl druhý. Třetí byl Jaroslav Krpáček. A jako první se umístil Libor Konečný. V kategorii mužů se třetí umístil Josef Cacek. Druhý se umístil Jakub Hof, první byl Tomáš Večeřa.